golové momenty tohoto utkání. Ten první byl už v čase 13:30 v první třetině, kdy po nahození Indráka se skvěle zorientoval Pechanec a dorazil kotouč a Přerov se tak poprvé dostal do vedení. Poté přišla přesilová hra, kdy po skvělé kombinaci Bořuty a nahrávce Vodného byl na konci této akce Psota, který tak vyrovnal skóre na 1-1. No a na třetí gól jsme si museli počkat až do samotného prodloužení, kdy v čase 2:18 rozhodlo toto utkání Tomáš Pospíšil. Asistenci si připsal také Černý, ale Pospíšil tohleto udělal naprosto individuálně a